Prvé mládí v rozhodně nechybí, 20-letý mládí z Caroliny je ofenzivně velmi zdatný. Teď se rozjíždí proti Selákovi, nájezdy začínají. A dává gol. Přesně, tak bych to nazval. Šel hodně rychle do zóny, ale to trefil přesně ten trojúhelník mezi rukavici betonem a tyčí. Nějak se nerozmýšlel, šel se za svojí střelou. Jako první špravný znak těch praváků. Výbornou kličkou do taketu, ale také ještě další plejáru, další zakončení se rozdíží proti Edmutovi, ale ještě ho rozlučí na tyčí zpátky. A teprve teď Klepiš zahájí svůj nájezd. Oh, Andrew si počkal na jeho backendovou kličku. Takže mu to vyšlo tak, jak chtěl. Jak bych naznačil, chtěl už ale rychle. Jenom to zakončit ten poslední jako Josefson. Výborně, celá pirátičkou vítězně od čtvrtého útočníka. Salák rychle při zemi, dobře ho vybrusil, Josefson neměl moc možností kantepu ve finále dát, když naznačil vedute, jak tam byl, přesně čas, jážička tam byla nastavená. Jako Poráček. Švédy už jednou na nájezdy vysvědčil. A dává gól! Vyrovnáno, 1-1 po druhé sérii. Zdálo se mi, že trefil úplně stejný prostor jako předtím Švéd. Má to šlo dokonce o tyč. Poráček fantasticky. Teď podle mě nejlepší ze Švédů dnešní utkání. Oliver Ekman Larsson. 22-letý back Arizony. Dává gol. Ty Mac umí nájezdy a teď nám to ukázal. Těle trefené. A Sobotka je v těžké situaci, hraje se o který může hrát roli v konečném účtování základní skupině. To